máš tyhle, ale já jsem teda si, já je normálně nevozím, že napisal píše nevozou, ale ty to krásně nevzala s sebou teda ty dokumenty, ale jsou nevzala. Já jsem teda, že jsme to kvůli vůbec dají na hlavu. Tak na plavu pohladí, ne? Ty jste bomba. Jo, a o čem ty? A děsi, kolik tam je těch musíš vlastně zájmy rovný zároveň.